když jsem přišel k tomu doktorovi nějakou z banální věcí, ale potřeboval jsem nějakou kontrolu větší, preventivní prohlídku, kde se kontrolovala moč, krev a tyhle ty věci. A přišel jsem k tomu doktorovi a ten pan doktor mi říká, tak a je tam cukr. Takže jsem dostal takovou sprchu, no a strach. Takže jsem začal honem rychle spolupracovat s tím panem doktorem, na všechno se ho ptát a i třeba někdy jenom, nevím, měl blbý pocit, horko nebo něco a už jsem mu třeba volal. Pak začala váha, psychika, váha, nepravidelná strava. Začnete trošku i být takovej lempl, jo, že na to nemyslíte a jo, dobře, já si to dám a to bude dobrý a tohle a tak. No ono to tak není, ono se to nazbírá, pak to najednou vystřelí a máte tam 10 kg nahoře jak nic. Nadváha a obezita může zkomplikovat celou řadu dalších civilizačních chorob, které jsou s ní spojeny, jako vysoký krevní tlak, cukrovka, případně infarkt srdce nebo mozku.